Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a dneska tak je to speciální video, protože tohle video je sponzorovaný hrou Shakes and Fidget, takže díky moc a přesně tuhle hru si dneska zahrajem. Kdo by náhodou nevěděl, kdo to je, tak je to free to play web browser hra, kde levelujete svoji postavu, snažíte se umístit v síni slávy na co nejvyšší pozici, mít co největší level, kosit monstra v podzemí a být ten nejlepší hrdina na serveru. Ale věřím, že spoustu z vás tu hru zná. Jak vidíte, tak my už jsme ve hře a já tady už mám level 227. Nyní tak je speciální event, jelikož Shakes and Fidget tak má 13. výročí a prostě 13. narozeniny. No, to už je teenager, to už je teenager. Nyní tak vidíte, že je legendární podzemí ve hře, díky právě tomu eventu. Až do 4. července, do 20.00, takže kdyby náhodou si to chtěl někdo takhle zahrát, tak si pospěšte, ať tam ještě jste. Můžete tam získat super epický předměty, super věci, jsou tam speciální monstra a prostě tenhle ten dungeon je jenom do toho 4. července. Samozřejmě pak tady jsou nějaký výhody v hospodě, když se na to podíváte, tak je toho tady fakt hodně. Já jsem tady dneska od toho, abych se podíval na to legendární podzemí. Jinak když použijete tady tenhle ten můj kód, který vidíte na obrazovce, tak dostanete 25 houbiček a 125 lucky coinů na Wheelspin zdarma. Takže když to použijete, kdybyste chtěli, jo, ať už hrajete nebo nehrajete, je to na všech serverech, můžete mít takový skvělý bonus. Legendární podzemí tak by mělo být od levelu 50, je tady 100 místností a my se pokusíme dneska aspoň některýma prokousat a uvidíme, jestli přežijeme. Tady máte nějaký informace o tom. Sklep hospody. Tak pojďme, vstoupíme do sklepa hospody a teď si můžeme vybrat dveře, kterýma se... Za těmihle dveřmi čeká nepřítel, aby tě poučil o strachu a děsu. Tak pojď, tak to jsem zvědav, ty. Do cesty se ti postavil nepřítel. Můžeš se nepříteli hrdinsky postavit a prohledat mu kapsy, jestli v nich nemá klíč. Nebo můžeš zkusit... Ne, já se chci pokusit pořádně ho porazit. Ježiš, ale ubírá docela dost, ale v pohodě, máme klíč. Máme klíč. Záhadné dveře. Budeš se muset na vlastní kůži přesvědčit, co se za těmi... Tak pojď, jdu se přesvědčit. Ukáž? Je tam něco? 379 tisíc, to je docela dost peněz. Máme 5 milionů, vidíte. Tak pojď. Sundám tě. Mám tady nějaký healy nebo ne? Ale máme klíče. Potřebujeme klíče vždycky, aby jsme odemkli jako další místnost. A co je tady? Tenhle sud je zároveň požehnáním i prokletím. To jsem zvědav, tak uvidíme. Tak je to 50 na 50. Pojďme na to. Tak co jsme to vypili? Oh, šperhák, takže otevřu další dvě dveře bez klíčů, výborně, takže jsem takový zloděj trošku. Vytáhni klíče, jde se nakupovat, takže tady můžu u tohleto borce nakoupit nějaký klíče a jo, za klíče a tohle jsou první je zdarma. Nějaký jako abilitky. 80% šance na útěk, okamžité zabití příšer ve 4 místnostních v řadě, to chci asi spíš. Takže tohle si vezmeme, to je ještě zadarmo. A pojďme na zamčený dveře, co je tohle? Jdeme. Máme klíč, co je tady v bedně, ukáž. Další peníze, let's go a jdeme dál. Na otevření těchto dveří nepotřebuješ klíč. Místo toho budeš muset obětovat pár svých životů. Jak pár svých životů? No tak vyzkoušíme. Kolik? Milion životů! Dobře, to bylo docela dost. Na otevření téhle bedny budeš muset obětovat pár svých životů. OK, vyzkoušíme. Hele. Odměnou ti bude speciální... Speciální kořist. Já chci vidět, co je to za speciální kořist. Hej, zase 1,2 milionu. Ale... No tak to jsem čekal, že bude lepší. To jsem upřímně čekal, že bude lepší. Tady jinak vidíte, když si rozklikneme, tak tady vidíte, v jakým jsme segmentu. Jsme fakt jako na začátku. Prostě je to tady sakra hodně. Upřímně nevím, jako kam se dneska dostaneme. Pokusíme se samozřejmě dostat co nejdál. Uvidíme, co to bude. Zneškodněním pastí, to je dobrý, to je v pohodě. Kam jdem? Doprava nebo leva? Jdem doprava, tam jsme ještě nebyli. Nic tady není. Dobrý, dál. Oslepuje mě to. No, to mě taky. Zlatá místnost, to musí být něco dobrýho, to musí být něco. Ježiši, já tady biju televizi, pane bože. Dobrý, ale máme 10 lucky coinů. Pojďme tady na tuhle neznámou místnost. Pojďme normálně sundat. Ahoj, ahoj. Jak se máš? A už nemám moc životu, já už mám jenom 2,1 milionu životů. Co za tohle stěnou? Tu zeď nestavěl zrovna profík. Tak pojď ještě jednou. Někdo tě touhle zablokovanou cestou evidentně nechce. No tak, nemůžu. Nemůžu, nevadí, v pořádku. Tak pojďme zase sem. Hele, počkej, zkusíme utíct. Ne, ubral mě milion životů, to je škoda, on mě nemusel vůbec nic ubrat. A počkej, jdeme sem a já podle mě umřu za chvíli. O ne, já mám 85 tisíc životů, dobře, pojďme, a na jeden hit. Tak to nic, tak to jsme skončili teď. OK, dobře, dostali jsme se, ne zrovna úplně nejdál, do půlky tohle z toho vlastně, do této části, do sklepa hospody. S tím, že když vstoupíme, tak za houbičky si můžu samozřejmě doplnit životy. Mám nějaký houbičky, nemám jich moc teda. Docela jsem točil tady ještě před videem a jak vidíte, docela to... Aktivně hraju, snažím se. Pojďme jít do arény a zkusit vyzvat třeba tohle souborce. Je to přece jenom level 193, takže pro mě by to neměl být žádný problém.
A přesně tak, v síni slávy, tak jsem 6300, to není zase tak špatný, tady proklikáme ještě tady nějakou hospodu, ať máme nějaký expy, třeba dostaneme nějaký dobrý pořádný item, tak pořádně to tady protočíme. Samozřejmě já mám hodně těle těch přesýpacích hodin, nebo těle, ne, přesýpacích, netrpělivých hodin, pardon, mám jich 1025, takže si docela můžu jako dovolit takhle tady přetáčet a trošku jako urychlit to, ať tady nemusíme čekat 10 minut, přesně nějak takhle, díky tomu budeme mít pár aspoň expů, přesně tak, Shakes and Fidget, tak je pro mě extrémní nostalgie a začali jsme to zase hrát s kámošema, kdy vlastně já jsem tohle co hrál kdysi v družině, na základce jsme to všichni hráli a najednou se k tomu zase vracíme a je to hrozně super. Vývojáři se o tu hru furt jako starají. Mám pocit zase, jak kdyby bylo, já nevím, 12. Je to fakt pecka. Tady ještě nakrmíme své mazlíčky. Je to tady fakt jako raketa, co dělat. Normálně to je povolání tady, normálně, abych fakt tady strávil 8 hodin denně u toho. Fakt jako, čím víc jako máte levelu, tím víc máte chuť to hrát, protože tady je furt jako něco novýho. Moc teďka, mimo točení, tak se ke hrám nedostávám, ale jak vidíte, tak tady jsem prostě vygrindil level 227. Pojďme hele roztočit tady pár ještě těchhle z těch. Takhle, houby, let's go! Tohle to je nejlepší věc, co tam můžete získat, jsou houby. Tak pojď ještě jednou. To je škoda, dřevo zrovna nic moc. Expy nebo houby, prosím. Zlato, tak a nahoře item? Dobře. Tak, co je tady dál? No, ok, dobře, jakž tak. A tady? Houby další, let's go, ty se mi hoděj. Jak vidíte, tak tady máte, normálně máte 20 roztočení denně, dneska tak je 40, což je super, zase díky právě tomu eventu. A i tady dvakrát tolik i expů. S tím, že ukažte moji pevnost tady. Dáme hledat drahokamy. A pojďme do podzemí. Tady mám ještě portál, tak ho tady trošku potrápím. Ježíš, nazdar. Easy, dobrý, to bylo nějaký lehčí, než jsem čekal. Tady máme věž. Ukaž, jak jsem na tom svěží. No, jako nemůžem si moc dovolit protáčet, což je let's go! Dobrý. Pohodě, co jsme dostali, na koho to je? Síla. Takže to je tady pro Bertíka. 291, ale nemá to slot na drahokam, což je škoda, takže já to tady akorát prodám, udělám si místo. Tak pojďme dál do podzimí, pojďme se podívat, kdo mě čeká tady. Toho bych mohl porazit. Počkej, já jsem se dvakrát oživil, já mám postavu, která má 50% šanci na to, když nejde proti kouzelníkovi, že se oživí. Tady to vypadá zatím docela hard a tady, to počkej, ale tak tady, no tak tady, když se oživím, no tak. A on byl asi na inteligenci, co, tady se nemůžu oživit. Tak tady nic, tady to vypadá špatně, ale když otočíme mincí, tak tady bychom mohli taky někoho dát, ne? Když se oživíš, co? Oživ se, prosím. Počkej, ale když se oživím, tak to půjde, věřím tomu. A teď? Teď ještě jednou jsem se oživil? Je to tam jak nic. Nádhera, tak znova. Sekám to tady. Počkej ještě jednou. Ježíš, já jsem ho nedal, když jsem se dvakrát oživil, no tak to není možný. Dobře, pojďme tady na tohle. Ježíš, tak to vůbec nemám šanci ho dát tady. Chlape, tak to vůbec nepřichází v úvahu, ale... Easy! A jsme ještě 228, ještě jsme tady společně udělali level normálně, tak to je... Batoh je plný, sakra, musíme to tady trošku vyházet. To jsem nečekal, ukaž, co jsme dostali. Dostali jsme na všechny atributy. To úplně nemám rád teda, ale pojďme dál. Počkej, toho dáme taky. Musíme. Teď počkej, ale my jsme ho minule ubrali víc. Neva? Ještě jednou? Proklikáme ho. Já nemám houby. Ježiši, jak mu málo zbylo. Počkej, to musím dát. Dobře, ne, hej, nevadí, v pohodě, jak je na tom legendární podzemí, musím tu čekat, za hodinu dostanu 4,17 životů, s tím, že tady jsou nějaký statistiky, žádný zatím moc nemám, protože jak vidíte, tak jsme před chvílí začali, nemám ani teďka houby na to, abych se oživil, což je škoda, ale já věřím, že i to podzemí můžeme dát, že tady to prostě musí padnout, to si děláš srandu, hej, mám poslední 3 houby, tak uvidíme. Je, tak poslední houba, prosím. Yes, ty vole, na poslední houbu, dobře, to je na sílu. Ale zase to nemá slot na drahokam, to je škoda. Každopádně, já si myslím, že dobrý, pojďme tady ještě na hospodu. Tady trošku proklikáme, zase nějaký XPky navíc, ty se hodí vždycky. Samozřejmě máme tady lítací televizi, že když koukneme na nějakou reklamku nebo něco takového, tak dostaneme zase nějaký ty...
lucky coiny, který můžeme uplatnit tady právě v tomhle wheelspinu. Já jsem nadšen, udělal jsem nový level, zahráli jsme si legendární podzemí, porazili jsme spoustu i podzemí normálního, takže za mě velice úspěšný let's play. Pokud vy byste si chtěli zahrát Shakes and Fidget, tak odkaz na ně budete mít v popisu videa. Jak říkám, do 4. července tak platí ten super event, takže určitě, pokud si chcete zahrát Shakes and Fidget nebo už hrajete, tak hrajte, dokud to jen jde. Sledujte i Shakes and Fidget na jejich sociálních sítích, budete na ně mít taky odkaz v popisu. Běžte jim tam napsat třeba všechno nejlepší k narozeninám. Tohle to bude pro dnešní video všechno, já děkuji, že jste se koukali, dejte like, odběr na tenhle kanál a čau ahoj.